Zdravíčko, přátelé. Jak asi víte, tak před týdnem jeden člen Mojangu napsal na svůj Twitter, že 1.17 nebude cave update, 1.17 nebude žádný jako obrovský update, ale že to bude spíš bugfix update, bude to něco jako 1.15 s těma včelama, jako byly tam jenom včely a zbytek prostě byly jako různý bugfixy a prostě opravy a takovýhle věci prostě, aby ta hra prostě fungovala líp. No, takže všichni jsme doufali, že to bude cave update, ale bohužel teda dneska teda v pondělí vyšel první snapshot, takže hned jsem ho stáhnul a hned jdu natáčet, abych vám to mohl co nejdřív ukázat a jakoby co všechno přidali, zatím toho teda není moc, zatím to jsou jakoby jenom takový jakoby základy, zatím jakoby, jak říkám, je toho fakt málo, ale ukážu vám, co přidali a řeknu vám nějaký blížší informace, takže jdeme na to. Takže nacházím se tady na Superfletu, protože si myslím, že takhle to jako budu moc nejlíp ukázat, že to prostě takhle rozprostřený a že to není v terénu. Takže jdeme na to, ještě chci podotknout, že vlastně jak jsem spozoroval, tak tenhle update to bude spíš jakoby, aby do těch vesnic prostě přidali víc struktur, protože přece jenom, hele, povedl se jim ten update 1.14, ale není to úplně furt žádná paráda, jo. Ale myslím, že 1.17, že to už bude trošku paráda, nebo že to aspoň trošku vylepší, jo. První věc, co bych vám chtěl jakoby říct, ne ukázat, ale říct, že vlastně tady ten barák, jestli vidíte, takovýhle dvoupatrový, který se nachází takhle většinou v těch jako planinových vesničkách, tak ten vlastně má mít sklepení, ale jako by mělo to už být, jsem tom zase nepřijdu, ale nenašel jsem ho vůbec v žádný vesnici, ty vole, takže nevím, jako by, nevím jak to je, nenašel jsem ho, asi tak 10 domů jsem navštívil, v žádným nebyl, takže bohužel teda. Pak tady máme tuhle věc. Přátelé, na tohle jsme čekali všichni. Zkusíte si tipnout, co tohle to je? Správně, máte pravdu, je to vlastně pro stráže. Konečně už tady nebude jenom ten Iron Golem, koukejte na jak tady bojuje, úplně unavený, ty vole rozbitý, za chvíličku zdechne. Mě to vždycky přišlo takový nefér, že vlastně, jak i přijde ty pillagery prostě, jak jsou úplně agresivní, tak prostě jedině někdo se může bránit jako ten hráč a ten Iron Golem. Takže konečně na vesnici, záleží na velikosti té vesnice, ale budou to 3 až 4 jakoby strážci, budou mít buď kuše, anebo meče. No a právě mají vždycky takovýhle, budou mít vždycky takovýhle budky a v nich budou prostě stát, jako prostě na Pražském hradě, jestli víte. Nebo by to takhle mělo být. Zatím teda ty villagery neexistují, zatím to povolání neexistuje. Taky budou mít nějaký workstation, jako třeba farmer má kompost, prostě víte co mluvím. Takže to si myslím, že to je fakt dobrá věc. Sice to se mi teda moc nelíbí, ale jako je to takový simple a jako myslím si, že vesnice vždycky potřebovaly prostě nějaký větší ochránce než jenom ten Iron Golem. Takže jdeme dál. Druhá věc jsem si všimnul. Je, že ježiš, ty se neboli, tyhle. Že vlastně vždycky v těch okových vesnicích mám tušení, že byly vždycky jenom bílý postele. Teď už právě máte jakoby i nějaký šance na jiný postele, že může být třeba, nevím, třeba tady černá, nebo nevím, já jsem to nestudoval přesně, ale prostě rozumíte mi. Druhá věc, to už vidím tady odsaď přímo. To je nová budova, to je úplně nová budova. Tam zase vidíte tu budku strážnickou. A druhý Iron Golem tady je, tak dobrý, to je hustý tyhle. Takže tady, co tohle to je lidi, co tohle to sakra je? Možná někteří z vás už to tušejí. Ano, je to, vypadá to jako nějaká staj prostě, nebo něco takovýho, ale jakoby je to staj, je to tak. Vlastně tady budou konice, nevím proč tady nejsou, to jsem také nezjistil. Tady máte vlastně to seno, jo. A vlastně, k čemu jsou ty konice, jo? Tady je bučka, tady v té bučce bude bydlet nějaký prostě villager, který bude mít povolání jako jezdec konů a od něj si budete moc, od něj nebudete jako tradovat jako u normálních villagerů, že budete třeba tradovat, nevím, třeba emerald za jedno maso, ale budete mít prostě nějaký počet emeraldů a budete si od něj moc kopat koně. Což je jako zajímavý, budete to mít jakoby i napsaný, to psal na Redditu zrovna jeden programátor z Mojangu, napsal, že prej vám jako řekne, jakou má rychlost ten kůň, jo, že prostě si budete moc vybrat, jestli chcete jako nějaký, co skáče vysoko nebo co skáče rychle, protože jestli jste to nevěděli, tak každý kůň je unikátní v Minecraftu, každý kůň má méně životů nebo víc životů, prostě běhá jinak, má jiný skoky a takový to, takže to mi přijde jako dost dobrá věc. Teď se ptáte, jako jo, ale můžeme ho ukrást, jo, a odejít s ním. No to sice můžeme, ale myslím si, to je jenom čistě moje teorie. Protože jakoby na co by ten villager tady měl jako možnost vám tradovat ty koně, jako kdybyste ho mohli ukrást, vole. Takže já jsem přišel s takovou teorií, že vlastně, když ho vezmete, nebo když na ně nasednete bez jeho povolení, tak po vás třeba půjdou ty strážníci a já nevím ještě, jak budou silný, ale uvidíme. To se všechno ještě dozvíme, lidi. Myslím, že každý týden bude vycházet se v pondělí, to bylo ve středu.
Ale myslím, že ještě budu muset vyjít ta 1.16, ty vole, to ještě nevyšla, takže ještě bude muset vyjít ta 1.16 a potom až vyjde. Potom až podle mě se budou jako víc věnovat tomuhle, no. A jestli tam to přijde divný, jo, že už vyšel snapshot na 1.17, ještě nevyšla ani samotná 1.16, tak jako možná to divný je, ale už se to několikrát stalo, já jsem to taky pozoroval, prostě vždycky oni začnou dělat jakoby nějaký update a ještě ani nedodali ten předchozí. Tak jo. Takže další věc, co jsem si tady všiml, to je taky napsaný tam, je tady to. Taky to není žádná střelnice, ale jak si vidíte, tady prostě nějaký domeček má třeba takhle, ty vole, když do hajzlu. Tady mají takhle jakoby, u těch schodů mají prostě kytičky, jo. Ale když nemá u schodů kytičky nějaký domeček, nebo aspoň jsem si to všiml takhle, že to asi takhle jako funguje, tak má u sebe takovouhle zahrádku. Je to pěkný, ale nevím. Další dost zajímavá věc, kterou už teda přidali, která myslím, že už je jakoby naplno skoro v tom Minecraftu, je, že vlastně každý domeček ve vesnici má 1,8% na to, že bude jako zanedbaný, jo. Určitě všichni znáte ty zombie vesničky, jo, který jsou jakoby celý opuštěný, ale v každé vesnici má prostě 1,8% šance domeček, že bude prostě opuštěný, zanedbaný. Já jsem teda fakt rád, že jsem konečně našel nějakou vesnici, ve které jsou prostě všechny věci, které jsem vám chtěl ukázat, protože v některé vesnici, víte co, každá vesnice je jiná teď od toho updateu 1.14, takže je to hustý, jo, takže jakoby nic extra, tady to, ale líbí se mi to. Jo, tady to je vchod, ne? Co je tady to? To je jenom asi díra. Tady poučina, no hele, je to dobrý. Poslední věc, nebo předposlední věc vlastně, co tady je, to se mi fakt líbí jako prase, lidi. Tohle to, už asi slyšíte, kdo vevnitř je, lidi. Zkuste si tipnout, co je tohle za budovu. Je to vězení, tady máte toho pillagera. Prostě vězení, to jenom je, prostě je fakt hustý, ty vole, to je fakt drsný, jako prase, ty vole. Tady vidíte, to je taky zajímavý, nevím proč to tady je, ten řetěz, to je vlastně z 1.16. Nevím na co se zatím používá, jakoby, ale líbí se mi, že našel využití už i v 1.17, která ještě taky nevyšla. Tady je houba a tady je tenhle ten debil, takže ho jdeme zabít. Víte, už ani nemá zbraň a právě lidi, to je logický, že jo, prostě ty strážníci nebo ty bojovníci prostě z těch vesnic tak už ho zajali a prostě zavřeli ho do vězení prostě. Prostě nějako oni to dali s Iron Golema někdy. Tak jo. Tak tohle se mi líbí asi nejvíc, tohle je fakt hustý, konečně prostě nějaká jakoby pomsta těm pillagerům, já je fakt nenávidím, pillagery jsou fakt na hovno. Jo, ještě jsem zapomněl ukázat, že vlastně vždycky ten zahrádkář, tak vždycky má takovouhle tyrkysovou peřinu. Jo, jak jsem říkal, tak mu ušlou jakoby šance na jiný peřiny, že jo. To záleží jakoby, jaká je to vesnice, ale teď už to na tom zase tak nezáleží, teď už to je jakoby trošku random. Většinou, jakoby samozřejmě skoro všechny vesnice tady jsou s bílou peřinou, ale zrovna tady třeba ten zahrádkář, který má tohle tyrkysovou, takže to je taky zajímavý. Tak a poslední věc, co vám chci ukázat, to je fakt, už se mi líbí nejvíc na světě, ty vole. Já si vymožu inventář, abyste viděli tu vážnost, je to fakt myslím vážně. Je vlastně, že ty vole, kdo byl vedoucí, jako v té vesnici? Kdo si myslíte, že byl ten pán tam? No nikdo, že jo, všichni si byli rovni prostě. Ale teď už se to změní, v 1.17. Ano, vidíte správně, přátelé. Vidíte to správně. Budou tři nový zaměstnání, bude to ten trader koňů, bude to ten strážce a potom to bude zlý král. Takže to je fakt hustý, to je fakt hustý, ty vole. No je tady, se divím, že tady v tomhle tom vězení není nějaký pillager třeba. Nic tady, hele trezor. Jo jo, tak s tím souhlasím, no, ty vole. Se zaměstnanci Mojangu jsou, to jsou hrozný zmrdi, ty vole, to jsou úplný debilové, ty vole.